Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Jeden z nejstarších hasičských sborů v našem regionu, a to Chotišovský, oslavil 145. výročí svého založení. Program byl tradiční, mše, ukázky hasičské techniky a večerní taneční zábava. Popoledni dorazili do Chotišova členové ze sousedních hasičských sborů a další pozvaní hosté. V našem pohostinství je připravená výstava od historie až po současnost do dnešní doby. Jsou tam fotografie, historické uniformy, proutnice. Průvod z prapory se přesunul k místní kapli svatého Antonína. Hasiči, nástup! Prapory zařadit a vpravo v bok. Starosta sboru dobrovolných hasičů Chotišov na úvod připomněl historii. Ta se začala psát již v roce 1879, kdy si naši předkové uvědomili důležitost a potřebu zřídit spolek, který by organizovaně pomáhal při různých kritických situacích, jako jsou například živelné pohromy, a založili proto spolek veteránů a vojenských vysloužilců v pošumavské jednotě. Chtěl bych tady říct, že během celé té historie dlouhé hasičského sboru byla pevná spolupráce s obecním úřadem. Současná generace nám už několikrát dokázala, že jsou vzorně připraveni pomoct všem ostatním. Pomáhají nejen občanům, ale i obci. Budují s námi sítě, opravují budovy, udržují vzorně veřejná prostranství. Za to vše jim patří určitě náš dík. Během mše byl předán ručně vyšívaný obraz tady zdejší paní, která nechce být jmenována. A byl to obraz svatého Floriána, což je patron všech hasičů. Tento obraz bude samozřejmě tady v naší hasičárně vyvěšen. Já bych chtěl za tento obraz poděkovat a poprosím pana faráře, jestli by ho posvětil při mši svaté. Prosíme tě, požehnej všem, kdo budou mít tento obraz před očima, ať si uvědomí, že mají žít jako tvé děti, které jsi stvořil k svému obrazu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Po mši se předávalo vyznamenání, a to medaile panu Prosrovi, bývalému starostovi ve Velharticích, a panu Jirgemu Rojtovi, a to za 19. mezinárodní spolupráci obcí Velhartice a Windsor. Krajské sdružení hasičů Plzeňského kraje udělilo těmto pánům medaili 2. stupně za mezinárodní spolupráci. Já děkuji za spolupráci a doufám, že bude i nadále pokračovat. Blahopřeji. Vielen herzlichen Dank. Danke. Blahopřeji. Vielen herzlichen Dank. Danke schön. Herzlichen Glückwunsch. Dovolte mi vám poblahopřát k těm 145. narozeninám a poděkoval za to ocenění, které jste překvapili, že nám věnovali. Je to milé překvapení a hodně vám děkuju. Ich möchte mich ganz, ganz herzlich bedanken bei dir, Pavel, für fast 20 Jahre gute Freundschaft mit Velhartice. Chtěl bych, Pavle, tobě velice moc poděkovat za 20 let krásné společné spolupráce s obcí Velhartice. Dovolte, abych jménem Krajského sdružení hasičů
a okresního sdružení hasičů v Klacovech pozdravil toto vaše slavnostní výročí. Weissbor byl oceněn medailí svatého Floriana za tu činnost, kterou tady provádíte a děláte velice dobře. Takže děkuji. Děkujeme. V Potěšovské pouti, což bylo letos v červnu, tak náš sbor se rozhodl, že udělá, zorganizuje sbírku finanční, jejíž výtěžek měl, má být určen na opravu farního kostela narození Panny Marie ve Vlharticích. Vybralo se 45 tisíc korun českých. Moc děkuji. Plánujeme opravy na našem kostele, takže každá koruna je pro nás fakt cena. A zaplať pan Bůh za to milé překvapení. Program se dále přesunul do nedalekého stanu. Během akce myslíme také na naše nejmenší, takže my jako hasiči jsme zařídili skákací hrady a dětský koutek, aby mohli rodiče bez problémů si dát občerstvení, dát si nějaké dobré pivko a děti si můžou vyskákat na skákacích hradech. Během dne proběhla také ukázka hasičské techniky a také ukázka historické stříkačky. V současné době máme 57 členů, z toho členů 12 žen aktivních a 12 členů je ve výjezdové zásahové jednotce. K výjezdům naši členové používají vozidlo, které se dostalo od partnerské obce z Windsoru. K odpoledni patří muzika, takže dnešní odpoledne nám zpříjemnila a večer pošumovská muzika. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.